Kromě Bena tam jsou další české známé osobnosti, které nejsou herci. Je tam třeba David Svoboda nebo Roman Šebrle. Proč jste zvolil třeba zrovna je, když nejsou herci? Je to i trošku, že to pak pomůže té mediální propagaci? E, to je, je čistě tak, že já jako se tím hodně jako sportovec, jako ta Olimpiáda pro mě znamenala strašně moc v životě a splnil jsem si tím svůj sen. První etapa mého života, já mám taky dva životy. Jeden je ten do olympiády, to mi bylo nějakých 27, a pak je ta, to byla ta sportovní a pak je ta jakoby filmová. A to jsou opravdu dva oddělené životy. Úplně jako jiný cíle, jiný motivace a, a, v každém se snažím jako jít za tím, co, co jsem si vysnil. A v té první vlastně já jsem potkal a znám jako hodně lidí, který právě jako olympijský vítěz, David Svoboda, další olympijský vítěz, Roman Šebrle, Lukáš Krpálek, pak tam je Marek Švec, bronzový v zápase z olympiády, pak jsou tam jakoby další ještě sportovci, jo, Ruda Kraj, stříbrný hmm. z olympiády boxer, když jsem byl já v, Olympi na, na, v Sydney. Tak jsem mi tam všechny dal. A perfektně, jako mě to hrozně baví, vlastně nemělo to nic společného, s propagací nebo s něčím takovým, ale jako mě ty lidi, jako vážím si jich a jako jsou to kámoši, to je další věc. A, a hodili se mi to, protože je to film, kde je i ta akce a jsou to schopní lidi, kteří jako jsou schopní něco takového dělat, Takže jsem říkal, jo, když už děláme film o našem největším vojevůdci, jednom z největších Čechů, tak proč tam nedat ty největší Čechy v tom sportu třeba, jo? Tak je to takové jako, že, že prostě lidi lidi znají tyhle ty lidi ve světě a když to uvidí, tak řeknou jako, hele, on tam je tenhle ten sportovec, tak je to takové jenom. Uh, je pravda, že podle fotek tam, tam fakt jako sedli, že hmm. jenom co jsem viděl, tak, tak to bylo jako skvělý. A taky, co jsem slyšel, tak by tam měl mít nějakou roli Dan Vavra. Jo, Dan Vávra taky, protože my jsme vlastně dělali, já jsem mu, on si naskinoval můj obličej a já jsem tam hraju nějakýho, v tom King Kingdom, v tom Kingdom Come. a hraju tam nějakýho zabijáka. Vždycky někdo hlásí z kamarádu, tak jsem tě rozsekal baseballkou. Jo, a já říkám, co, nebo něčím, nebo ne baseballkou, no a on říkal baseballkou, já nevím, že v týhle týře by byla baseballka, to se mi nezdá. To asi si nějaká ne? <laughs> nějaký, nevím, něčím, nějakou sekerou možná. Ale takže vždycky, jako, že, si mě tam vychutnávají, že mě tam zmasejí. A já jsem se s ním domluvil, a říkám, tak když ty jsi mě dal tady do toho tvýho, tak já tě šopnu ke mně. Takže to, to byl náš díl takový, jako že jsme se bavili, tak jsem ho tam se všichni tyhle ty lidi tam mají malinkatou roličku. Jo? Je to tom prostě, je to taková zábava jako mezi náma.